Krásný den, milí příznivci módy. Nacházíme se v krásném divadle v Jablonci nad Nisou, kde se dnes večer koná módní událost Móda 2020 New Generation. Představí se zde celkem 3 módní návrháři, a to spodní prádlo Verzo, Jiřinka Matoušová, dále potom Olga Rusáková a tuto velkolepou módní akci zakončí Jiřinka Tauchmanová. Mátor, český swingový a jazzový zpěvák. Ahoj. Ahoj. Honzo, prosím tě, co nám dneska zaspíváš? Tak já jsem se pro dnešní večer rozhodl, že poprvé veřejně zaspívám několik písniček z mýho nového alba, který vyjde na podzim u vydavatelství Suprafon, a dokonce tady dnes večer zazní i písnička, kterou jsem věnoval jako svoje osobní poděkování Karlu Gottovi, protože nás v posledních letech pojilo, řekl bych, velmi blízké přátelství a takový hezký profesionální vztah, kdy já jsem od něj s velkou chutí čerpal jeho rady, který on mi při každém setkání tak jako vlastně mimochodem dával, což je pro mladýho chlapa, pro zpěváka je obrovský štěstí a řekl bych až přímo takový požehnání, že Karel Gott mu dal nějakou radu do života. Plánuješ ještě nějaké další akce do konce roku? Tak samozřejmě jako velká většina kolegů, já mám diář velmi proškrtán a myslím si, že ty akce samozřejmě ještě nadále budou padat, protože prostě člověk neví, co se bude dít a nemůžeme úplně moc plánovat dopředu, protože samozřejmě ty restrikce přicházejí, odcházejí a v podstatě se pustit do organizace velkého koncertu je dneska, jako řekl bych, velmi nerentabilní. Leona Machálková, nádherná žena, úžasná zpěvačka. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pochvalu, jste milá. Jelikož jsme dneska vlastně na módní události, tak jaký vy máte vztah k módě? Tak to víte, že jako ženská ráda koukám, prostě je to vždycky hezké podívání, ráda se věci dovídám, inspiruju, těší mě to. Nejsem asi úplně ten typ, který by v tom ležel od rana do večera a brouzdal módní časopisy a chodil na všechny možné módní přehlídky, ale přiznám se, že když už mě někdo pozve, tak velice, je-li jenom na to čas, tak velice ráda přijímám pozvání na módní přehlídky, nejen abych si třeba na nich zaspívala nebo nesla nějaký model, ale ráda se pochopitelně jdu podívat a zatleskat, takže ráda chodím. Jiřinka Matoušová, krásné spodní prádlo Verzo, které vlastně budou moc dnešní večer diváci vidět. Dobrý večer. Dobrý večer. Jiřinku, jakou kolekci dnes mohou diváci vidět? Tak je to vlastně kolekce, která byla dělaná z části speciálně pro tento večer. A vlastně jsme ji dělali společně s Lucidem a musím říct, že to byla nádherná spolupráce, že opravdu jsme obě strany se strašně snažili, aby ta druhá strana vždycky byla spokojená, a takže nás to opravdu hodně bavilo. A jinak asi bych nazvala tuto kolekci intimní krása, protože myslím si, že to spodní prádlo, když je doplněné vlastně těmi našimi módními střihy vlastně těch kostýmů a ty šperky krásnými s Lucidou, tak jako myslím, že to je úplně jiná dimenze. Tauchmanová, přední módní návrhářka. Dobrý den, Jiřinko. Dobrý den. Vy dneska budete uzavírat tu módní show, co všechno lidé uvidí. Já jsem pro jabloneckou přehlídku pro dnešní večer připravila takový průřez mé práce, protože mám poměrně široký rozptyl v toho sortimentu, takže tady uvidí business módu, uvidí malou večerní a velkou večerní. Na co kladete důraz při tvorbě šatů? Hlavně na originalitu a na ženskost, protože každé šaty by měly u ženy zdůraznit to krásné, co na každé ženě je. Samozřejmě musí mít hezkou barvu šaty, všechno dohromady to musí být, když se na ty šaty podíváme, na modelku nebo na ženu, pro kterou děláme, tak to musí být krásné. A neříkám modré, zelené, červené, prostě krásné. Výborně, mě by ještě zajímalo, my teďka tady právě stojíme vlastně za vaší další tvorbou, takže vy kromě oděvů děláte i tohoto nádherné sklo, můžete nám tomu něco říct? No, to je, v podstatě jsem začala jakoby svého nového koníčka. Zjistila jsem, že ještě mám nějakou invenci, kterou bych potřebovala nějak zhmotnit, tak jsem si vybrala další médium a to je sklo. Tvořím určité solitérní kousky, jsou to buď obrazy nebo nějaké dekorativní předměty. I užitné předměty tedy. No a je to technikou lehaného skla. Сегодня мы показали коллекцию «Новое поколение 2020». Это те люди, которые будут представлять мир через много-много лет. Спасибо большое за приглашение Павлу Журу. Прекрасное место, прекрасный зал, прекрасные люди, красивые. Я всех благодарю. Спасибо. Olinko, děkuji, když tady mám vedle sebe Pavla Žura, tak se zeptám, jak jste si využil ten dnešní večer? Já musím říct, že byl velmi pestrý, zajímavý a že jsme měli tady průřez s různými možnostmi, jak člověk vnímá ženskou módu. Aleksandr Sokolov, úžasný kadeřník, který dnes večer bude mít velkolepou kadeřnickou show. Ahoj. Čau, čau, Morky, rád tě vidět. Já tebe taky, prosím tě, co všechno dneska večer divákům ukážeš? Dneska trošku ukážeme toho rock'n'rollu, neobyčejnou klasickou přehlídku a kadeřnické show. Nad těmi účesami pracoval skoro celé léto po karantíně. Tak to bude určitě jistě originální. Prosím tě, co se týče tvých vlasových kolekcí, tak z čeho čerpáš inspiraci? Někde, když začínal to pracovat, tak čerpal z nějakých klasických verzí. Teď čerpám inspiraci z ulice. Jak ti lidi baví se, co chce, tytování, zelené vlasy, červené vlasy. Prostě to je inspirace. Ulice dělá inspiraci pro budoucnost. Já už mám vedle sebe paní Romanu Šefranou. Dobrý den. Dobrý den. Krásné autorské šperky Lucid, které budou dnešní večer zdobit spodní prádlo Verzo. Mě by zajímalo, jak se těšíte na dnešní večer. Já moc, protože pro nás to je premiéra spolupráce se značkou Verzo a jsme zvědaví, jak ta naše autorská krásná výrazná bižuterie doplní luxusní spodní prádlo paní Matoušové. Z jakých materiálů šperky vyrábíte? Naší doménou je lisování kovů, takže to jsou všechno kovové šperky, kovová bižuterie doplňovaná kameny, buď to mačkanými nebo broušenými, většinou v krystalu, protože ten krystal jako nebarevné sklo krásně rozzáří ty modely, takže většinou to jsou broušené krystaly. A je možné si u vás šperk objednat na zakázku? Zcela určitě. Zakázkové autorské šperky děláme vůbec nejraději, protože přímo k modelům oděvním ladíme ty bižuterní a vznikají tak potom naprosto úchvatné a nezapomenutelné kráce, které se prostě neopakují. Já vám moc děkuju za rozhovor a přeju, ať si užijete ten dnešní večer. Děkuji moc. Pěkný večer také. Tak jak jsme originálně tuto akci otevřeli, tak ji také zakončíme. Brzy se na vás opět těším. Na viděnou.